to kelu. Hoj, hoj. Tenáč, hoj. Takže vás vítám u dalšího pokračování, myslím třetího partu na hru Kraj. Nebo Kov, jak chcete. Za mikrofonem je zde z 12. Minule jsme se dostali sem. Skoro jsem se sem teda nedostal. Ti, kdo to dokoukali až do konce, tak je vědí. Našel jsem tady injekci. A tady se rozstřelilo sklo, prostě explodovalo, nebo jak bych to nazval. A tady ležel klíč od nějakého vchodu. Od vchodových dveřích, nebo pokoje a tak dále. Mezitím jsem se skoro teda podělal, protože jsem slyšel nějaké kroky. A chtěl jsem vyskočit jako Spider-Web, nebo prostě Spider-Man. Takže jdem do boje, ne? Uvidíme, co nás čeká. Aha, kurva! Kurva, kurva! Jinak, jak vidíte, točit to bez kamery. What the fuck, jo? No, já se musím uklidnit. Ti, kdo neviděli, tak ještě dám repet z téhle stránky. Dole si to můžete přečíst. Just little kiddy yes. A bla bla bla. Jo, stíháte, jasně, že to stíháte. No, to je vše. A asi to bude velmi. Dveře jsou zablokované, bůhle. Máme novej předmět. Night Harp a Cross. Pocket. Jak vidíte, máme nový předmět. Jinak stále zatím kapesní nožík. Jdem na to. Zavřený. Proč jsem tam vlezl? Ne, já tu nechci bejt. A čtyři malí na zemi, a čtyři malí na zemi, a čtyři malí, málem jsem se z toho podělal. A čtyři tam byli a vyděsili. Co to bylo? What the fuck? Dobře. Takže tady asi už nic není. Jo, jestli už lekám i ventilátoru. Aha. Čekat. Psycholog. Jestli to čtu správně, nebo psychiatr. Tudy jsme minule přišli, výtah nefunguje, je zablokovaný nějak. Skončil jsem ve druhém podlaží. Aha. Aha. Jo, druhé podlaží. Jinak jsem přišel tudydle. Podíváme se, co je tady nahoře. Takže dveře najdou. Čtyřka. Pětka. Hele, injekce. Ta se hodí určitě. Hned si ji přiřadím. Jo. Takže páté podlaží nefunguje. Čtvrté je taky zablokli. Takže trojka. Nejdou? Proč nejdou? Já pak se nemám vrátit. Takže ještě jednou překontroluju. Promiňte za to zdržení, ale občas bývám velmi pečlivý.
řekl bych, že to má něco společného tady s nějakýma dveřma. Always Coca-Cola. Jak ono to bylo? Vřízkot, že jo? Odsunem závěs a tam bude. A nic, no. Tak nic. Vypadá jak nějaký kus papíru. Ne, jako koberec, rohožka. No. Jo. A teď budeme hledat dveře, které se dají ještě otevřít a zkoumat. Dveře jsou bugly. Když jsem byl, tady už vlastně asi nic nebude. Ne. Ne. Je to prostě o trpělivosti tohle hrát, no. Aha, lidi se slabým srdcem to prostě by neměli hrát. Dveře jsou zablokované, zamknuté, zamčené. Takže sifon v prášku na hašení ohně. Jo, já si to radši savenu. Já vím, že minule jsem to savenul taky. Teď, jestli jste slyšeli dobře, tak tam hráli Beatles. Nebo minule tam byli totiž asi Queeni. Něco zavřenýho. A jsem v tom stejným bytě. Ale já jsem sem nechtěl. Hele, je tady Axe? Co to je za... Není. To rozbiju. Nerozbiju. Nejde. Nevadí. Jak to dělá, tak jako... Nevím, jak bych to pojmenoval. Už tam není. Asi tak. Jo, tady máme východ. Takže trojka. Takže se tam můžeme dostat. Klíč. Portál. Nightgun. To není ona, takže hledáme jakési North Apartment. Když ty cedulky jsou strašně čitelný, jako. Teď jsem asi určitě zase vás do toho stejného. Já vám řeknu, že to je jak magnet. Aspoň tak mě to připadlo. Tady ne, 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 tohle nejde. No nejspíš tam stejně asi budu muset jít. Nevlesem doufám do toho stejného. Vlezl? Nevlezl? No, vidíme. Aspoň doufám... Co to bylo? Viděli jste to? Určitě. Ne, to je špatný balkon. Jinak jako... A my máme policii. Police fuck you. Tady jsou dveře zavřený. Jsou taky. To už jsem zkoušel. Takže... Který to byly? Z těch jsem vylez. Tyhle jsou zavřený. Nebyly to tyhle? Tak mi schválně prosím vás napište, co je Fort. Jaké je to patro, číslo prostě mě stačí, děkuju. Já jsem moc ty angličtiny skoro vůbec nevyznám, ale to nevadí. Jo. Všichni spějí asi a já tady musím běhat. Taky mě napadlo, že bych mohl skočit dolů, ale... Zase se nedostanu někam jinam. Jediné, co jde, tak můžeme do dvojky. Tam jsem to možná pořádně neprošmejdil ve dvojce. Uf, teď už by tady mohl být klid.
Já bych měl použít na něco klíč, ale kam ho přiřadím? Nechci ho kombinovat. Nemám ho kam použít, super. Když si dopoužiju lékárnu, tak to bude pěkně na pytel. Bugly. Musím koukat, kde to napíše loket. Loket zamčeno. Tyhle ne. Tyhle taky ne. Door watchbook. Ne. Ale proč se tady roztřískalo to okno? Hele. Vidíte, to je krásné tohle. Tested? Tady nemá tam být test. 9. Když tak to mám uložený. Jebnem injekci ještě. Tak. A teď si zkusím přiřadit klíč. Možná, že to byla blbost. Kombinovat to nemám s čím. Já mám hloupý nápad, lidi. Zkusím normálně vyskočit. Tyhle dveře určitě nepůjdou. Jsou zamčené. Od jakého blbého pokoje to je? Is the lock. Aha, i když jsem řekl blbost, ale... Tady bych si měl vzít asi kudlu. Dobrý den! Kontrola jízdenek. Je tu někdo? Co to? On mě vykucha. Fuj. Je tu někdo? Co si se schovávalo v koupelně? Mělo s průjem? Ne? Si jo. Skřínky jdou, některé by měly teda otvírat. Pokud vám to jako... Ale... A dveře jsou hotové. Aha. Ah! Věděl přesně, kam je zasáhnout. Jak ses tam vešel? Ty jo, ty jsi šikovný. Co? Ty koberci jsou tak odporní, když potom chodí takový... Ty vole, co? Co to bouchlo? Dobré, injekci máme. Který dveře to měly být? Na ty už jsem sahal. Jo, dobrý, Anetko, že končí, ale... Cože, tady jsou dvě díry? Joha, tohle asi prasklo. Co je, to se musím skrčit, abys tam vlez. A jo. Divné. Dveře jsou zablokované. Něco pěkného byste tu neměli, třeba v... Hele. Jinak...
Je to pěkně na pytel. Psycho... Hele? Nejsou to ty dveře, co jsem předtím vyšel? Jo, jsou to oni. Co jsme se měli dozvědět, to vůbec ani netuším. Takže, že by nás to pustilo do trojky? Ne. Co jsou tady ty prkyny? Určitě se mám dostat ven. Ještě mezi tím... Co to může být za číslo? Takže jo, já ani nevím, jak dlouho natáčím, možná asi tak 10-15 minut. Proč jsem šel ven? Ach jo, to si říkáte, ty vole, to je vůl, to je vůl. Ale ty dveře mě tak lákají, lidi. Takže když jsem já vyšel těma dle dveřma, tyhle jsou zahárašený, těma dle jsem tam, ještě to, nemůžu ti napsat, nebo jo, tak pardon. Uvidíme, no. Hele, hyfina. A, vidíte, jak mám srdečného kamaráda. S kterým si... Scarface? A neznám ani. Občas zahrají. I pokecám, že? Nějaké dokumenty? Ne. Nic jsem tu nezapomněl. Doufám. Hele, kuchyň, tady jsem byl. Tyhle dveře jsou, no lidi se tady... Junk impossible? Cože? Viděl jsem dobře. Viděli jste to taky? Nebo jsem měl halucinace, já myslel, že jsem prošel přes knihovnu. Tyhle jsou zavřený, no dobře, takže jsme... Našli klíč, prošli jsme kousek něčeho, jak se to tady jmenuje? Něco tetretet. Jinak... Nevím. Takže jo. Ještě se pokusím něco najít. Co? WC? Ne, to nebylo WC. To je druhý patr. Lovely. Jsem nechtěl, pardon. Malé děti si hrály v parku na pískovišti. Přišla temnota. First. Vypadá, že to asi ukončím. Což nechci ještě. Já to potřebuju uložit. Ten krásný. Chtěli byste tento gauč? Je za výhodnou cenu. Kdo si sem dojde, může si ho odnést. A nemusí zaplatit ani kus eura. Co to melou? Tak tyhle jednou tam projdu.
tak tam prolez. Moje dcerka se tady... No nic. Tady kvůli... Není tady fakt ještě něco. Nikde nic. Takže sektor... 0 s 0 nejde projít najednou. Jaký bug? No co? Vidíte? Prostě tam neprojdu. No, až teď. A po několikátý. Co to je? Zásobník, vidíte, toho jsem si nevšiml. Takže už máme zásobník. Ještě by to chtělo bouchačku. Zas tam neprojdu. Takže tady ještě možná, ještě něco možná, možná bude. Třeba 100 miliony ze sportky. Jsou zavřený. Já když ono to všechno, tady uklízečka špatně uklízí. Leží na zemi nejspíš. Dobrý. Doporučuji vám, pokud to budete hrát, tak se asi koukám skrčovat, i když to moc nepomáhá. Hrneček. Asi na mlíko. Takže tam nejdu, tam už jsem byl 100krát. Tady bych tam vlez znova. Ne? Byl jsem tady? Jo, tady. To za chvilinku, jo? Běž se dívat, brouku. Dobře. Tak, a tady jsme začínali. Super. Vážně super. Takže... Co by, kde by... Většinou teda koukám, že tady asi člověk fakt musí chodit s baterkou. Já vím, že jsou zavřený do haly. Nebo počkat, this is... jo. Tam nejdu, tam tudy jsem vylezla. Že by to bylo třetí patro? Sakryš. Já chci ven. Pusťte mě ven. Čtvrté patro. Bloknuté, páté taky. Takže... Já to vidím asi... A tohle je půda. Jsem dostal. Tady jsou prkna. Jo lidi, já se dostanu na safe. A do příště vyřeším. Některé ty věci chvíli svítěj. Do příště vyřeším. Vyřeším. A tak. Postup ve hře. Tímhle blbým se s vámi rozloučím a jestli se vám to líbilo, tak dejte like, odběr nebo zanechte komentář a velice budu rád, pokud mi tam necháte, co to je Ford. Co to je za patro, za... Mně se to nechce, anebo si to, víte co, já si to vyhledám, takže... Snažil se vás bavit jezdec 12, ale a.k.a. Maser.cz, pardon. Příjemnou zábavu.